Do kraje Lednicko-Valtického areálu přijíždí návštěvníci hlavně za památkami, přírodou, vínem nebo folklorem. Do Hlohovce se ale jezdí mimo jiné kvůli divadlu. No, tomu hřebíčku, který si odmítl zatlouct, tak který ti teďka tlačí do pravého stehna, tak tomu říkáš intelektuální vzpruha. Dvorní divadlo má za sebou už čtvrtou sezónu. Jeho zakladatelem je známý brněnský herec, pedagog a režisér Zdeněk Černín. Společně s manželkou chtěli vytvořit místo pro pravidelná kulturní setkání právě s divadlem. Ten nápad vznikl tady u mě na dvorku mé chalupy. Jednou jsem natíral lavičky a postavil jsem si je takhle do řady za sebe a pak jsem zjistil, že to je divadlo. Takže mě napadlo, že bychom tady mohli něco udělat a teď se nám ten název Dvorní divadlo jako hodí, protože třeba hrajeme v Lednici na zámku, anebo ve Valticích, tam jsme hráli nejdříve v podzemí a teď hrajeme v galerii Reistna. Vždycky každou sezonu se snažíme přidat aspoň dvě nějaké nové premiéry a orientujeme se spíš na komorní dramata, nebo se financujeme sami. Hrajeme povětšinou venku a ty hry se snažíme vybírat tak, abychom tu dekoraci už měli. Chtěl bych s tebou strávit ještě jednu svatební noc. Kam pojedeme? Já si myslím, že víš, jak si teď připadá? Obec Hlohovec je ráda, že se tady něco děje. Snaží se nás i nějakým způsobem, pokud to jde, podporovat. Útulné rodinné divadlo na dvoře musí vycházet z daného prostoru a tomu také Zdeněk Černín přizpůsobuje repertoár. Komorní hry jsou pro malý počet herců, přičemž velký důraz klade režisér na vysokou uměleckou kvalitu děl. Jeho herečtí kolegové jsou z renomovaných českých divadel. V letošní sezóně představili divákům celkem 3 komorní hry, mezi nimi také detektivní psychotriller Manželské vraždění. Moje figura se jmenuje Líza, je to žena, předpokládám, středního věku a je to, myslím, že klasický prototyp manželky, která žije s mužem, kterého miluje 15 let a vlastně celý děje a celá ta postava se odvíjí právě od toho samotného faktu manželství po 15 letech. Tuhle si mi řekl, že drobky jsou slzičky chleba, který pláče, když ho řežeme. Takže máme uplakanou celou postel i kanapé. Je to moje první spolupráce s Dvorním divadlem, které už funguje pár let. Předpokládám, že snad 2-3 sezony ještě odehrajeme. Doufám. Zatím diváci chodí, takže máme radost. Co budeme dělat? Dneska? No, vybalíš si a začneme žít jako dřív. Já jsem momentálně v angažmá v Mahenově činohře v Brně. Spolupracuju i s Městským divadlem ve Zlíně, kde jsem předtím působila vlastně 5 let, takže tam dohrávám. A o prázdninách hraju s Dvorním divadlem a ještě s Túlavým divadlem a s divadlem do houslí. Je velký rozdíl v tom hrát vevnitř a hrát venku se všema těma zvukovýma kulisama, co k tomu patří? Určitě. Dneska nám proletěli dokonce tady nějací stěhovaví ptáci, plakali děti a tak. Myslím, že to má své kouzlo a že k tomu letu to patří. Diváci, kteří sem do divadla chodí, jsou jednak z řad domácích, tak i vzdálenější návštěvníci. A jak říkají manželé Černínovi, někteří si dokonce podle termínu představení plánují dovolenou ve zdejším kraji a do divadla se pravidelně vrací. Děláme divadlo úplně někde na hranici, kde to nemá žádnou tradici. A přesto lidi chodí a jsou spokojení a kvitují to, že je to opravdu nevšední, co děláme. Největší šok pro ně byl, že tady někde prostě pod Bořechem se hraje na takové úrovni, kterou třeba nevidí ani v těch velkých dotovaných divadlech. A co když ten gangster, obyčejný gangster, kterého kámoši vyklopili na ulici, protože ani jako gangster jsem se nechoval dobře. Ta skladba je různá a přesto to ty lidi jako zasáhne. Jo, dneska třeba byli i lidi třeba už starší a přesto se jim to, myslím, líbilo a někdy jsou zase třeba mladší a tak je zaujmeme. Dvorní divadlo v Hlohovci je rozhodně smělým projektem. Do zdejšího kraje přináší opravdu profesionální a kvalitní divadlo. A ten, kdo má rád letní posezení v uměleckém prostředí, rozhodně by si neměl nechat ujít další sezónu.